jsem strašně tlustá a můj klub mě pozval na véču. Takže je to jasný, budu pít jen vodu. Jenže řeším problém, do čeho se obleču. Proč už sakra nezavedli XXXL módu? Co když bude naproti sedět nějaká modelka? Pak to totiž samozřejmě můžu i hned zabalit. Vždyť ta jeho bejvalá byla vyhublá jak pastelka. Řeknu, že jsem nemocná, že zvracím a bude klid. We wanna feel slim, we wanna feel slim, we eat no calories, we go to gym. We wanna feel slim, we wanna feel slim, we eat no calories, we go to gym. Ale Ježíš Pane Bože, Krista Pána jenže, co když půjdem tam, kde mají tu spilou zmrzlinu? Dieta, vůle, motivace, v Turánu selže. A budu furt tlustá, no já si z toho pominu. Ne, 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 já prostě nikam nejdu. Jíst budu ananas, ten odbourává tuky. A teprve, až se do něčeho vejdu, budou mi všichni chlapi sobat z ruky. We wanna feel slim, we wanna feel slim, we wanna feel slim, we wanna feel slim, we eat no calories, we go to the gym. We wanna feel slim, we wanna feel slim, we wanna feel slim, we wanna feel slim, we eat no calories, we go to the gym. We wanna feel slim. Long nails. That's why I go to the gym every day, and I just eat cereals and milk, apple or something like that. I go to the gym and I eat really healthy cereals and milk in the morning because.